Takže vážení přátelé, jo, jsem po strašně dlouhý době zase zpátky s Minecraft videem, jo. A teďka proč jsem se odmlčel? No, odmlčel jsem se proto, že na to tolik nekoukáte, jo. Sice mi občas nějaký fanoušek napíše, proč netočím další Minecraft video, ale proč bych to dělal, když se na to podívá, nevím, 40-50 lidí, že jo. To, jak jistě pochopíte, je úplně zbytečná práce, zbytečná snaha. Jinak tohle video, to je týmová kooperace s legendou Minecraftu, konkrétně s legendou Redstoneu. Jo? Já mu říkám King of Redstones, král Redstoneu. Jo? Jirka Král je možná král, ale Lukáš Čulena je king. Jo? A king je víc než král. Jinak bych se taky chtěl ohradit. Někdo z vás napsal komentář k nějakému mému videu Minecraft, jo. Lukáš Čulena je kokot, jo. Čili proti tomu bych se chtěl ohradit, protože to není technicky možný, protože kokot znamená ve staročeštině kohout, jo. A Lukáš Čulena je člověk, nikoliv kohout, takže to jen tak na vysvětlenou, jo. Čili to prostě není možný. Tak, a jinak k tomu, co vidíte. Vidíte mimozemskou technologii pro stavbu pyramid. Jo, na každé straně pyramidy je jiná část a když je sada na jedné straně hotová, díky redstone obvodu na každém dílu stroj pozná, že je to konec sady, jo, a vytvoří svého nástupce na následující straně a pak zničí sebe. Takhle pořád dokola, dokud není pyramida hotová. Jo, je to taková věc, kterou představili asi před půl rokem v Minecraftu. Spousta hráčů to neví, že si můžete takhle jakoby naprogramovat takový samostavění. Takže když právě stavíte pyramidu, tak je to rychlý a ten výsledek, představte si, než to postavíte, jo, to je, no tak zrovna pyramida možná není tak těžká, no, ale jako i tak to dá práci, jo, takže postavení úplně perfektní. Hráč musí postavit z redstone kostek čtverec, aby stroj poznal, kde má pyramida být. Jo, zároveň redstone blok slouží jako kolej, po které stroj jede. Jo, stroj také potřebuje redstone blok, aby se mohl hýbat. Čili stroj zaměňuje redstone kolej, po které jede, za kámen a zároveň staví novou kolej, po které později pojede, až obkrouží celou. No, celou tu pyramidu, že jo. Takže všechno je to ale možné hlavně díky structure bloku. Dvěma structure bloky můžeme vytvořit území a můžeme uložit vše, co mezi nimi je. Structure block se taky dá nastavit do polohy, načíst strukturu, jo, a potom se dá buď manuální nebo pomocí redstoneu načíst to, co je ve structure bloku uložené. Velká pyramida. Já se musím smát, protože já to sám nerozumím, co tady říkám, jo. To je prostě tak, jako to mi napsal Lukáš Čulena, jo, ale jako já jsem prostě počítal, že to napíše nějak lidsky a to je prostě peklo, jo, já tomu sám nerozumím, ale doufám, že tomu vy porozumíte, jo, takže to je asi tak všechno, co nějak to, jako jak bych vám v tom chtěl pomoct, jo. No, velká pyramida je 102x102, jo, a stroji trvalo postavit 17,5 minuty, jo, hráč při stavbě může dělat cokoliv. Tím to končí, jo. Jo, takže to je prostě konec, no.